Tak nazdar, zdravím všechny fanoušky. Mám několik takových zpráv. Žiju, jedu dál teda. A se vyvelebím trošku. A stalo se mraky věcí. Odešel mi třeba kabel, to by ještě nebyla taková tragédie. Na rychlé dobíjení, takže jsem ho zháněl, sehnal jsem ho teda nakonec tady na benzínce, na jedných měli. A při tom zhánění toho káblu se mně stala taková věc, strašně mě to jako štve nebo mrzí, no dneska je nový den, tak začneme jako s lepší náladou, ale si říct se musím. Ukradli mi kameru, takže má chyba částečná, nechal jsem ji na motorce, myslel jsem, že se mu někdo ztratil po cestě, 3krát jsem to projel, šel jsem spát dneska ráno o 2:30. Ale byl jsem si jistý, že poslední záběr jsem dělal asi 3 km před benzínkou a vím, že mi docházela mě už baterka, neměl jsem to jak nabít, protože jsem měl všechno vymlácený skrz to, že mě chyběl ten kabel dobíjecí. A tak jsem to tam hledal po cestě, procházel jsem to i pěšky, ty úseky, jestli náhodou ne, ale vím si, nebo na 95% jsem si jistý, že jak jsem vytahoval tu kabeláž, který bych potřeboval, abych věděl na ty benzínce, tak jsem to nechal ležet na motorce a bohužel tam byl takový obejda a já byl bez důvěřivý, si říkám, no tak se dívá na motorku v pohodě, to je každý den tohle člověk zažívá a tak jsem to nevzal v potaz a bohužel, když jsem se vrátil k motorce s tím benzínky, s tím novým káblem, tak bohužel ta kamera byla jako vyloženě v prdeli. No tak jsem nechtěl právě nikomu, tak jsem to ještě projížděl, ale pán na benzínce byl ochotný, ale zrovna bohužel to bylo mimo kameru, jsem parkoval. Takže není ani žádný záznam, nic, takže si nějak nepomůžu. No a stalo se to včera. Jedeme dál, trip nebudu vzdávat a začneme to dobrou kávou, ale mrzí mě ty záběry, protože ty záběry byly tak neskutečný. Já jsem tam, nevím, nejsem si jistý, jestli už nemám stažený náhodou v aplikaci v telefonu, ale byly tam záběry, tím jak jezdím s kratkama, tak jsem tam měl záběry, najednou se objevila starý dřevěný lodě z moře, to trčelo, tak jsem tam letěl, prostě lezl jsem tam po skalách a jenom dolů, abych to tam mohl natočit pod tou vodou a částečně nahoru. A takový záběry, pak jsem jel třeba cestu a s kratkou, tím jak jezdím s kratky a nejezdím hlavní, tak vás to přivede do takových situací, že jsem prostě chtěl projet to s kratkou motocyklu, tak jsem se tam hrabal a prostě zapadl jsem tam a udělal jsem si cestičku. Tu cestičku jsem si vyhazoval prkínkem prostě na krájení, co tady vozím s sebou, měl jsem to jak lopatu prostě. Tak a takovýhle záběry prostě neskutečný, takže no a měl jsem tam třeba záběry na ty kameře starého kostela ze 17. století, tak jsem si povykládal s paní, co tam žil s manželem, jakoby na takové farnosti vedle toho kostela v horách a starají se o ten starý hřbitov. No nádherný fotky, prostě samostatný starý hřbitov s bílým kostelem, prostě v pozadí hory a paní byla hrozně ochotná, ještě mě nabízela dobíjení ty elektriky a tak dále, ale to prostě bez toho kabelu nešlo tak dlouho. Pak jsem potkal ještě Romana z Čecha, taky na GSu, na starý vzducháči a tak jsme se povykládali a byl to první Čech, kterýho jsem jakoby potkal, s kterým jsem se vyloženě jako zastavil a popovídal si a taky super kluk, dělá v Praze u záchranky. Takže tak, no. A takové věci tam byly, no. Tak je to fuč. Asi je to za sluníčko kamera. No, takže tak. Takže ta hodnota mě mrzí těch záběrů a bohužel, no, nedá se nic dělat, takže jo. Takže pokračuju dál a chtěl jsem to jako závěrečný video a aby to bylo prostě pěkný a bohužel tak se budu snažit už jenom teda telefonem, ale ty záběry z jízdy a takový musel bych to zestříhat z nějakých cest, který jsem tam ty záběry nedával, protože se tam tak to asi zkombinuju a asi tak, no. Nový den, nová dobrá káva, jdeme na to. Tak taková je situace. Tak se mějte a fandíte mě dál a sledujte a žiju, no. Čau, takovýhle výhled mám, krásný ještě. Uklidňující ze situace.
Tak jo, čau.